Tak, dobrý den ještě jednou. Já vás vítám na dnešní webináři s Filipem Dřímalkou. Tak, já teď jenom chci potvrdit od Adélky, jestli vidí prezentaci a jestli mě slyší. I Filip mě vidí, i Filip mě slyší. Tak to je báječná zpráva takhle v úterní odpoledne. Tak, ještě jednou dobrý den. Vítám vás na dnešním webináři jako zpět v digitálním světě. Já jenom krátce představím tým, který už vlastně z velké části znáte. Adélka Zicháčková je moje kolegyně z marketingu, která má na starosti vlastně celý marketing sdružení VIA a produktu a projektu TechSub. Filip Dřímalka je vlastně náš dnešní přednášející, který vlastně to dneska celé potáhne. My ho nazýváme inspirátorem a je vlastně zakladatelem DigiSkills. A moje jméno je Jana Oleníková a jsem koordinátorkou programu TechSub pro Českou republiku. Tak, jenom pravidla webináře. Vy jste automaticky v tuto chvíli stišení a tím, jak vás Adélka pouští, tak vlastně jste stišení, ani nemáte zapnutou kameru. Není to proto, že bychom vás nechtěli vidět, popřípadě nechtěli slyšet, ale chceme mít nerušený seminář a chceme ho dopřát především vám. Tak, webinář bude trvat jako takový 90 minut. Pokud byste se na něj chtěli podívat ze záznamu, tak budete mít možnost. Příští týden už ho najdete na našem YouTube kanále Sdružení VIA. To znamená, že v tuto chvíli je webinář nahráván, to znamená, že veškeré vlastně vaše reakce tady budou nahrány. Tak, co se týče ještě pravidel, dole, když se podíváte do svojí lištičky, tak máte vlastně takové dvě hlavní ikonky. Jedna se jmenuje chat a jedna se jmenuje Q&A. Tak do té části Q&A nám můžete pokládat veškeré dotazy a Filip vás k tomu bude nabádat, kdybyste potřebovali něco vědět, chtěli jste se ho na něco zeptat, popřípadě po vás chtěl nějakou informaci. A pokud máte problémy třeba s tím, že mluvíme moc rychle, mluvíme moc anglicky, není nám rozumět a Filip drmolí, tak to prosím vás nám pište do chatu. Tam my to vylovíme a Filipa upozorníme. Tak jenom krátce k TechSupu, já věřím, že ho všichni znáte, ale vlastně TechSup je program pro neziskové organizace, je to mezinárodní program, díky kterému vlastně neziskové organizace po celém světě mohou získat cenově zvýhodněné produkty, IT produkty a služby, to znamená, ať je to software, hardware, který u nás můžete získat a vlastně si zakoupit, pak od nás můžete samozřejmě ještě získávat vzdělání, ať formou webinářů, nebo pokud potřebujete si přímo jako organizace zažádat o nějaký seminář nebo vzdělávání na dané IT téma, rádi vám v tom pomůžeme. Pokud potřebujete technickou podporu, což v rámci IT se vždycky hodí, tak náš kolega Silvestr Vandrovec Špaček je vám k dispozici. Jako organizaci děláme i spoustu různých akcí. Ta nejbližší, na kterou z vás ještě upozorním, ta nejbližší a velká je Digitální den pro neziskové organizace, což bude velká IT konference, která bude online. A je toho mnohem víc a stačí, když se přihlásíte vlastně k našemu newsletteru a tam se vždycky všechno dozvíte včas. Tak tohle to jsou vlastně ti hlavní. Tak jsou partneři, od kterých můžete jako neziskové organizace v České republice vyzískat vlastně software a hardware. My jsme o nich moc krát mluvili a já znovu můžu přislíbit, že v blízké době čekají na vás další dva noví partneři, kteří se sem připojí a jsou to naši čeští partneři, takže na to jsme právě hrdí. Tak jenom ještě ve zkratce to, co od nás můžete získat, pokud vyplníte IT dotazník a my vám vlastně dáme link na tenhle ten IT dotazník do chatu, tak vám pošleme vlastně PDF-ko, kde budou zpracované vlastně naše doporučení, co by vaše organizace mohla využívat v rámci IT. Pokud potřebujete pomoc s nastavením nebo implementací, ať už je to Office, Microsoftu, popřípadě i Google Workspace, tak se na nás obraťte, ať už prostřednictvím podpora@techsub.cz nebo přímo vlastně formulářů, na které vám taky pošlu linky. Školení u nás máte webináře a TechSub courses, což jsou anglické kurzy dělané naší centrálou, také najdete na našem webu a samozřejmě naší IT podpory je helpdesk, ať už je telefonický anebo online. Tak, já jsem si pro vás tady mám kontakty a já vám tu prezentaci vlastně nazdílím ještě za chvilku do chatu. Já jsem si pro vás ještě připravila inspiraci na dobu, protože tohle to má být inspirativní přednáška, tak jsem chtěla trošku jako tomu Filipovi konkurovat. Tak, já jsem vás chtěla upozornit na naše dubnové webináře, protože v dubnu jsme se s nimi trošičku jako rozjeli. Tak, již ve čtvrtek je vlastně webinář na kybernetické hrozby současnosti, který je s Anektem,
A je to webinář, který je určen především pro manažery neziskových organizací a prakticky se v něm naučíte vlastně, které kybernetické hrozby mohou vaší organizaci hrozit, jak na to připravit vaše zaměstnance a jak vlastně dlouhodobě vlastně školit vaše zaměstnance v rámci kyberbezpečnosti, tak aby prostě jste věděli, že se vám nic špatného v organizaci nestane. Pak tady máme 7. dubna, zjevně oblíbený datum na webináře, tak máme další 4. digiden a tentokrát je to oblíbený gugácký nebo gugovský digiden, což znamená, že to je webinář, ve kterém se odpoledne od 15 hodin dozvíte všechny novinky z Google světa a z Google Workspace, které můžete jako neziskovka využít. Takže určitě se na něj běžte podívat, bude přímo přenášen na Facebooku a vždycky to bývá hrozně zajímavé. Tak a 12. dubna máme další webinář s Microsoftem a tentokrát na to, jak vlastně sdílet soubory a jak si zabezpečit vlastně spolupráci vašeho týmu právě, pokud používáte produkty Microsoft. Tak další z inspirativních mých tipů je podcast, který právě dělal Filip Dřímalka s naší ředitelkou Združení VIA s Radkou Bystřickou. Určitě si ho poslechněte, my vám ho také nazdílíme. A tento podcast je o tom vlastně, jak funguje TechSoup, jaké jsou výsledky našeho průzkumu, co se týká IT a co vlastně neziskové organizace v rámci IT potřebují, co by uvítali, kde jsou jejich slabiny, ale kde jsou taky hlavně jejich silné stránky právě ve využívání IT. Tak a moje poslední pozvánka je na digitální den pro neziskovky. Vlastně dneska je první den, kdy zveřejňujeme tuto informaci, 12. května, celý den online, digitální den plný vlastně přednášek, plný vlastně veletrhu, to znamená, že si budete moct dojít na zajímavé stánky našich partnerů. Určitě se registrujte, přijďte, těšíme se na vás. Tak, za mě je to všechno. Filipe, je to tvoje. Předávám ti tímto tohoto webináře. A můžeme do toho? Super. Díky moc. Já přemýšlím, jestli to s tím, že budeme mluvit rychle a drmolit, tak jestli to bylo jako opravdu mířeno na mě, nebo to je tak jako obecně, ale dobře, nebudu si to brát osobně. To je obecná zkušenost z našich webinářů. Prostě. Aha, dobře, ale jo, já s tím mám problém a my se to s Janou známe už docela dlouho, takže jenom jsem si říkal, že si asi vzpomněla nějakou historickou zkušenost. Každopádně, děkuji moc za pozvání, díky moc, že tady můžu s vámi dneska být. Já bych ještě kromě toho podcastu s Radkou, tak bych doporučil, a já to rovnou hodím do chatu, tak bych doporučil i podcast s Katkou Vackou, která vede projekt Luno, mnozí z vás určitě známe. A my jsme v tom rozhovoru se bavili právě také o využití technologií, jak v Lunu využívají technologie pro organizaci práce i pro to, aby nabízeli nové služby, aby se to jejich sdělení a ta misa, vize, aby se dostala k co nejvíce lidem. Takže je to opravdu velmi inspirativní. Téma, které jsme načli s Radkou, tak bylo nejenom digitalizace nezisku, respektive neziskových organizací, ale já, když jsem poslouchal Radku, jak mluví, tak upřímně já vlastně nevidím vůbec žádný rozdíl mezi ziskovou a neziskovou organizací v tom smyslu, jak se využívají technologie. Naopak, v některých neziskových organizacích vidím, že se využívají daleko více než těch ziskových a že často finance nehrají žádnou roli, protože klasické organizace zase mají spoustu jiných problémů, ať už jsou to technická omezení, ať už je to omezení bezpečnostní a tak dále. Takže dneska máme úžasné příležitosti, kdy dříve, když jste chtěli dobrou technologii, tak jste si nemohli dovolit. Dneska vlastně máte možnost využívat tolik nástrojů zdarma i díky organizacím, jako je TechSoup. Spousta služeb, o kterých dneska budu mluvit, tak jsou k dispozici opravdu za pár dolarů za měsíc nebo zcela zdarma nebo v rámci nějakých grantů. Takže často to nejsou finance, co jsou problémem. A je to spíše znalost, to znamená to, že lidé neví, že existuje tolik úžasných technologií, které mohou usnadnit práci. To, že si nenajdou chvilku čas, aby se je naučili používat a to, že vlastně se nesnaží
je využívat tak, jak by měli. Takže opravdu já dneska budu ukazovat spoustu příkladů, spoustu aplikací, ale budu se spíš bavit o scénářích, to znamená, k čemu je využíváme v různých aktivitách. A doufám, že vás budu inspirovat a že vás trošku naladím, protože pokud vás naladím a vy si řeknete, aha, tak ten svět technologií je opravdu úžasný, tak máte i díky organizaci TechSoup a Sdružení VIA, tak máte spoustu dalších akcí, na kterých se můžete dozvědět více. Takže my máme dneska zhruba 80 minut, na kterých vám ukážu takovéto, a já teda začnu mluvit anglicky, the best of, z toho, co, čím se zabýváme, co děláme. A samozřejmě, pokud máte jakékoliv dotazy, tak je pište do chatu. Já bych si ten chat rád vyzkoušel a poprosil bych vás, vy, co jste online, abyste mi napsali, s čím vlastně přicházíte, co byste se chtěli dozvědět. Jestli jdete čistě jenom pro nějakou obecnou inspiraci, nebo jestli máte nějaký konkrétní požadavek, problém, který řešíte, nebo cokoliv, jakoukoliv situaci, ze kterou chcete poradit v rámci vašem fungování. Takže prosím, použijte chat, alespoň si to vyzkoušíme, jak nám to funguje. Zajímá mě, s čím přicházíte, co vás zajímá na tom tématu digitalizace, technologie, digitální nástroje, aplikace. Čistě obecná inspirace. Díky moc, Jarmilo. Takže vypadá to, že chat funguje, tak poprosím ještě o ostatní, aby se zapojili. Obecné informace o digitálních informacích, usnadnění práce v nezisku, super. Webová stránka. Dobře, Honzo, jsem taky zvědavý. Google Workspace, prezenční listinu při online, super. Super, super, super. Ano. Jak zvýšit morálku zaměstnanců, pracovat v online nástroji pro interní komunikaci, to je super téma. Takže určitě dotkneme se i adopce. A jenom máte moji knížku, super. Super. Tak digitální technologie využitelné pro lidi s různými typy postiženími, například nevidomé, perfektní. Dobře. Organizace akcí, sdílení úkolů, aplikace pro prodej vstupenek, webové stránky. Tak jo, takže sami i vidíte, že ten záběr je široký, neuvěřitelně široký. Od toho, že někdo chce inspiraci, někdo hledá aplikaci pro sdílení úkolů, někdo organizuje akce, někdo chce spolupracovat, někdo chce přimět tým ke spolupráci. Takže já to budu procházet a možná úplně na začátek se zaměříme na to, jak obecně přistupovat k objevování a zavádění technologií. Já pracuji s takovým konceptem, respektive začíná to všechno u základních digitálních dovedností. Já vám pak nazdílím materiály, takovou tabulku, kde vlastně objevíte, co to znamená digitální dovednosti. My pracujeme s rámcem Digicom 2.0, což je rámec digitálních kompetencí, kde se mluví o takzvaných 5 digitálních dovednostech. Ty digitální dovednosti jsou důležité nejenom pro naši práci, ať už zisku nebo nezisku, ale i pro soukromí, protože mezi základní digitální dovednosti patří práce s informacemi. Umím informaci najít, umím si uložit, umím ji znovu najít, když jsem si ji tedy před nějakou dobou uložil. Umím rozpoznat, které informace jsou pravdivé nebo nepravdivé, to jsou takzvané fake news nebo hoaxy. Pak je to komunikace, kdy se bavíme o tom, že komunikujeme přes různé formáty,
Víte, asi sami cítíte, že svět komunikace je poměrně roztříštěný, takže máme WhatsApp, Viber v práci, Teamsy nebo Google Chat, máme tady Zoom a máme spoustu dalších aplikací, takže někdy není úplně jednoduché se vyznat a v té dovednosti komunikace se bavíme i o tom, že umím zkrátka komunikovat tak, abych dokázal sdělit informaci, umím napsat dobrý mail, což si myslím, že třeba je velmi důležitá schopnost, kterou spousta lidí podceňuje, psaná komunikace, kde je vlastně jedno, jestli píšu e-mail nebo něco píšu na sociální sítě. Zkrátka je to nějaká dovednost. Dobrá zpráva je, že se to dá naučit a tím já můžu zvýšit dopad těch svých aktivit. Pak je to tvorba obsahu, kde se bavíme o tom, že umím pracovat s telefonem a s počítačem, třeba v tom, že když mi přijde zpráva od mého kolegy na WhatsAppu a já to potřebuji poslat zákazníkovi, tak si dokážu třeba udělat snímek obrazovky, dokážu ten obrázek zmenšit nebo jenom oříznout a poslat dál. Případně to, kde já vidím obrovský potenciál právě pro neziskový sektor nebo vůbec pro menší organizace, které chtějí pracovat efektivně, je, že najednou člověk má díky digitálním nástrojům daleko více možností, jak tvořit, jak se stát, jak vlastně nebýt závislý na tom, že potřebuji 150 specialistů. Takže dám příklad. Když tvoříte obsah, tak jsou aplikace, jako je třeba Canva, kterou určitě mnozí z vás znáte, kdy já najednou nepotřebuji mít na všechno grafika, potřebuji grafika, který nám na začátek udělá pár šablon a následně já jsem schopen si veškerý obsah dělat sám. Takže my třeba využíváme placenou Canva, oni mají i pro neziskovky, ale i kdyby ne, tak ten náklad nás to stojí kolik? Myslím, že ta Canva Pro stojí 1000 nebo 2000 korun za rok pro 5 uživatelů, ale ušetří to desítky hodin, možná stovky hodin práce grafika. Dej se tam vytvářet obrázky, dej se tam vytvářet videa. A to je přesně ta dovednost, tvorba obsahu, že najednou člověk, který ani nepotřebuje být expertem na design, tak najednou může vytvářet a může tvořit. Pak je to digitální bezpečnost. Strašně důležitá věc, která se občas podceňuje. Naštěstí máte aktivity, webináře, které tady díky sdružení VIA vás naučí fungovat bezpečně. No a na konci, to je pro mě ten nejdůležitější dovednost a to je řešení problémů. To znamená jednak to, že si dokážu poradit s takovým tím potřebu vypnout a zapnout počítač, ale já to vnímám trošku šířeji. Zkrátka, mám nějaký problém nebo nastala nějaká situace, a já vím, že existují nástroje, které mi tu situaci dokáží vyřešit. Já řeknu příklad. No, většinou to řešení je technologické, protože na světě existuje neuvěřitelné množství technologií, které já osobně věřím tomu, že dokáží vyřešit jakýkoliv problém. Já tady mám pár z nich na ukázku. Můžu jít ještě trošku dál, toto je můj oblíbený slide, ale vy nemusíte znát všechny tady ty nástroje. To je 5000 nejpoužívanějších aplikací a softwarů. Vy je nepotřebujete znát, ale to, co je jedno z těch nejdůležitějších sdělení toho našeho setkání dnes je, že na všechno existuje nějaký nástroj. Proto si společnost Apple zaregistrovala slogan There is an app for that. I na to je aplikace. A já řeknu příklad. Jedna naše kolegyně, kde a jak se dá Canva Pro pořídit. Když si do Google dáte Canva Pro, tak vás to hnedka zavede na, takže já dám Canva Pro do Google, všechno najdete na Google. A já tady vidím, takže tady vlastně, když si, takže stojí to $120 a je to pro 5 lidí. Teoreticky byste si to mohli sdílet mezi více neziskovkami. Takže když to je za $120, tak je to $25 na rok na jednoho uživatele, což neuvěřitelně stojí za tu úsporu času. Takže když půjdete na canva.com/pro, tak se to tam dozvíte. No a vlastně dneska buď máte k dispozici všechny tady ty možné nástroje, nebo máte k dispozici všechny informace. To znamená, že
když půjdete na Google, tak tam najdete všechno, nebo když půjdete na LinkedIn a najdete si mě a napíšete mi, nebo najdete někoho jiného a napíšete mu, tak se můžete opravdu dostat víceméně k jakýmkoliv informacím. To znamená, že uvědomit si, že na všechno existuje nástroj. A druhá věc, kterou si uvědomíme, že vlastně to, ten internet, to naše propojení znamená, že najednou já se můžu spojit s kýmkoliv na světě, abych si nazdílel informace, můžu se poradit s kýmkoliv. A že opravdu začíná a končí to v hlavě. Já jsem konzultoval, tady není to nezákonné, já nevím, to je potřeba to prozkoumat, to je jenom věc, co mě napadla, ale myslím si, že to není nezákonný. Každopádně, všechno začíná mindsetem, všechno začíná nastavením mysli. Já jsem konzultoval jednu paní, která chtěla změnit práci. Ona 10 let pracovala v jedné poměrně velké organizaci. A ona mi říkala, já bych chtěla pracovat tady jako v menší technologické firmě, chtěla bych zkrátka dělat něco jiného. A já jsem říkal, no tak propojte se na LinkedInu s někým z těch firm, kde chcete pracovat a zeptejte se, jak to tam funguje. A ona mi říkala, a to se může? A já říkám, můžete cokoliv. Můžete cokoliv. Ti nejúspěšnější inovátoři, se kterými pracuji, tak se neptají, oni dělají. Oni občas, ano, jsou v takové té šedé zóně, ale jedno ze základních principů inovace je, že zkrátka v angličtině to ask for forgiveness, not for permission. Říkejte si o odpuštění, nikoliv o povolení. Takže i v tom digitálním světě je potřeba objevovat, je potřeba být občas trošku drzí. Máme tady projekty jako tam, kde když řeknete ano, chci více využít technologie, tak je možné, že najdete lidi, kteří vám pomůžou. Nebo já osobně bych zkusil i třeba navázat partnerství s firmami, ne třeba jenom v tom, aby mi dali finance, ale aby třeba dedikovali ajťáka na pár hodin měsíčně, aby nám s tím pomohl. Zkrátka, vy najednou máte k dispozici kontakty na lidi, máte k dispozici informace a už jenom tady to uvědomění, že tady ty možnosti máme, tak jsou neuvěřitelné. Takže uvědomění, že existuje spousta aplikací a já řeknu krásný příklad. Naše kolegyně, když nastoupila k nám do firmy, tak jsme měli schůzku, jednu z prvních schůzek. Ona říkala, Filipe, potřebuji, abys domluvil našim lektorům, protože lektoři, když se fotí po školení u našich klientů, tak vždycky nechají něco na stole. Někdy je to talířek z chlebíčky, někdy je to prodlužka a to nevypadá na fotce dobře, takže já, když to chci dávat na sociální sítě, tak to vždycky musím poslat grafikovi. A já říkám, Marti, ale víš, že there is an app for that. Víš, že na všechno existuje aplikace. Takže Marti našla na Google, chvilku hledala a pak našla aplikaci Touch Retouch. A ta aplikace funguje tak, že vy, když máte nějakou fotku a chcete odstranit nějaký objekt, tak ho jenom tak velmi jednoduše prstem označíte, zmačknete go a ten objekt zmizí za pomocí umělé inteligence. A to je jenom jeden z tisíce příkladů, drobných příkladů toho, že když hledáte a umíte najít, tak zkrátka opravdu najednou se vám ukáže ten svět technologií jako naprosto neomezený prostor, kde vyřešíte jakýkoliv váš problém. Takže začíná to tímto uvědoměním, to znamená mindsetem, my tomu říkáme digitální mindset, zkrátka uvědomění. A já jsem někdy je to, já tady trošku budu přeskakovat, ale myslím si, že to nejdůležitější je toto uvědomění. Druhá věc je investovat čas, to znamená věnuj čas tomu, abych se naučil s technologiemi pracovat. Já jsem strašně dlouho, opravdu x měsíců jsem tlačil jednoho z mého klienta, aby si sedl s jedním z našich konzultantů a když jsem viděl, jak pracuje neefektivně, říkám, hele, tak investuj 2 hodiny, sedni si s ním a on pak psal do naší skupiny tady toto. Sedl jsem si na 2 hodiny, které mi už ušetřili asi 100 hodin práce. Možná znáte tady ten obrázek, že člověk pracuje a málo kdy se zastaví a řekne si, tak
možná bych se měl zamyslet, jestli to, co dělám, tak by nešlo dělat nějak jinak. Ať už je to z pohledu technologií, které využívám, nebo z pohledu způsobu práce. No a to, co já jsem vymyslel asi před rokem a půl po napsání knížky, tak je takový koncept, kterému říkám 3S. A ještě než se pustíme k těm mapkám, tak to je vlastně koncept, který mi pomáhá, abych dokázal aplikace a vůbec technologie využít na maximum. Ten koncept totiž říká, že k tomu, abyste maximálně využili všechny ty nástroje, abyste dokázali fungovat efektivně, tak potřebujete nad svou prací přemýšlet jako nad systémem. Takže přestanete pracovat v práci a pracujete na práci. Podíváte se na ní občas z vrchu. Když se na ní podíváte z vrchu a podíváte se do svého kalendáře, nebo se podíváte, možná máte tištěný, nebo podíváte se pár týdnů zpátky na to, co děláte, tak se najednou dokážete zamyslet nad tím, jestli náhodou by ty věci nešly dělat jinak. A já doporučuji se zamyslet nad třemi body. Jak tento systém inovovat? Ten první systém je, nebo respektive ten první bod je, naučit se ovládat vaše systémy. To znamená, podívám se na to, buď jaké aplikace používám, nebo jaké činnosti dělám. Typicky dělám s grafikou. A snažím se nejdřív si identifikovat, co jsou tedy ty věci, které bych se měl naučit, abych zvládl více za méně. Nejlepší na tom všem je, že všechno, o čem mluvím, jsou dovednosti, které se dají naučit. Práce s kanvou, práce s počítačem, práce s apkama. Vůbec se nebavíme o raketové vědě, ale všechno, o čem mluvím, se dá naučit za pár hodin práce. To znamená, první je uvědomění si, co bych se měl naučit, abych zvládl více za méně. No a já buď můžu jít na workshop nebo nějaký webinář, to je to, co máme tady. Nedávno Česko Digital dělalo webinář na Airtable, zkrátka těch akcí je celá řada. Takže primárně říct si, co hledám, a pak je, dobře, tak půjdu na nějaké školení. Já to dělám i tak, já tady mám to následné sdílení, že někdy pošlu svého kolegu, ale nejenom, že ho pošlu na nějaký webinář, ale máme takové pravidlo, aby se ten člověk při další poradě, aby řekl 2-3 věci, které ho tam zaujaly a které bychom měli vyzkoušet taky. To znamená to, že najednou můžeme sdílet. To stejné třeba dělám, když si platím konzultace. Já to dělám tak, že když si platím konzultace někoho, tak si to nahrávám s jeho svolením a následně to video sdílím dál. To znamená, nemyslím mimo, ale v rámci toho našeho týmu řeknu, hele, tak teď jsem měl perfektní konzultaci, něco jsme řešili. A my vlastně máme databázi tady těchto videí. To je přece úplně úžasný. Dřív vy jste se šli s někým poradit a ta informace zůstala u vás a záleželo na vás, jak ji předáte dál. Dneska, když si necháte od někoho poradit takhle přes Zoom nebo přes Teamsy, můžete si to nahrát a pak to používat dál. Případně to, co děláme, že když třeba někdo z nás umí něco lépe než ten druhý, tak na to natočí video, uděláme setkání a zase to video nahrajeme do naší interní databáze. Sdílení s kolegy z jiných firm nebo s organizací, já tady předpíšu organizací, to znamená pobavit se, když víte, že někdo používá nějaký nástroj, jo, hodit si s ním 30-60 minut, pobavit se o tom. A stejně tak nám velmi dobře funguje učení v rámci pravidelných porad. My tomu říkáme digitální 10-minutovka, kdy vždycky řekneme, hele, má někdo tip na nějakou aplikaci zajímavou, nebo začal někdo používat něco nějakým způsobem. Takže sdílíme. No a samozřejmě funguje velmi dobře, že máme jeden kanál v Teamsech nebo na WhatsAppu, kde když někdo objeví něco zajímavého, tak si to nasdílíme. Takové to vidím, že tady webinář na téma XY, pošleme to tam. Takže ovládání systému, dá se to naučit a to je první krok. Druhý krok, ten je možná ještě trošku důležitější. V rámci toho se ptáme, co můžu dnes udělat pro to, abych měl zítra jednodušší práci. Co můžu udělat dnes pro to, abych měl zítra jednodušší práci. Toto je věc, která změní všechno, protože v momentě, kdy začnete přemýšlet na touto otázkou, a já když jsem ten koncept vytvářel, já jsem si ji dal do kalendáře. Každý den v 5 hodin odpoledne mi píplo
co uděláš dnes, nebo co uděláš dnes pro to, abys měl zítra jednodušší práci. Abych si zvědomil ty věci, na kterých pracuji, a nějakým způsobem je vylepšit. Takže typicky, o co může jít? Může jít třeba to, že nahradíte jedno rozhodnutí, nebo respektive nahradíte desítky rozhodnutí jedním menším. Takže pro mě třeba, já hodně vystupuji na konferencích, když jsem napsal knížku, tak jsem tady tu jako v digitálním světě, tak jsem měl spoustu požadavků na různé přednášky. A já jsem třeba řešil to, že mám samozřejmě svoji práci a do toho jsem řešil, že chci dělat něco pro nezisk. No a vždycky po každý ten požadavek tak jsem zvažoval a řešil jsem, jo, ne, vlezl jsem to do kalendáře. Já jsem pak udělal jedno rozhodnutí, že udělám každý měsíc dvě neziskové workshopy nebo přednášky. Udělal jsem si takovou šablonu odpovědi, takže když někdo napsal, tak jsem jenom odpověděl na 3 písmena, hned se napsala ta šablona a zkrátka toto mi strašně moc pomohlo uvolnit si ruce, ať už časově nebo mentálně. Takže jedno rozhodnutí pro nás dneska je klíčové, dělat jednoduché věci, zjednodušovat. Když máme vymýšlet nějakou službu, tak čím jednodušší je, tím lepší. Takže zjednodušovat. Druhá věc, můžete si dát různé šablony. Takže ať už třeba používáte nějaký Outlook nebo typicky jsou to e-maily, tak tam se dají nastavit šablony. To samé v Gmailu. Takže já třeba dneska, já to možná ukážu rovnou v praxi, my používáme, já mám 2 firmy, v každé používáme jiné aplikace, takže třeba v G Suite, na Google, kromě toho v druhé firmě jsme na Outlooku, v třetí jsme na Frontu, ale ono je to jedno. A zkrátka, když dám psát mail, tak máme vytvořené rychlé šablony. Jo, tady to vidíte, že máme prostě možná až desítky šablon na opakované aktivity, které děláme, protože zkrátka, proč bych měl psát ten stejný e-mail pořád dokola. To znamená, je úplně jedno, jaký používáte e-mailový klient, ale existují šablony, kde vidíte. Jo? Tady mám zase spoustu šablon, které používám. Takže typicky práce se šablonami. Druhá věc může být, že mám třeba uložené, mám poznámkový blok, někdo používá Evernote, někdo používá OneNote, někdo používá Notion, my používáme všechny 3, ale zase princip je velmi podobný. Mám tady šablony e-mailů, to znamená, že pokud pravidelně dělám nějakou aktivitu, tak si tady udělám šablony e-mailů a mám tam potom vlastně ty věci, které můžu opakovat pořád dokola. Dokonce některé mám i uložené, takže můžu někomu poslat. Takže typicky šablony často opakovaných aktivit. No a můžou to být i to, že třeba je dobré evidovat si nějaké jedno místo, ono se tomu říká backlog, ale je to zkrátka takový šuplík, kde si ukládáte nápady na to, co byste mohli zjednodušit. No a ta nejvyšší úroveň je, že začnete automatizovat. My máme příští týden webinář, který se bude týkat hodně automatizace, takže já vám tady na něho vložím odkaz, protože dneska existují nástroje, které vám umožní propojovat aplikace, propojovat systémy a vy vlastně věc, kterou často dělají lidé opakovaně, tak se dá dneska poměrně jednoduše automatizovat, ať už v Microsoftích nástrojích, ať už mimo Microsoftí nástroje a ta úspora času dokáže být obrovská. Takže já vám tady rychle jenom pošlu odkaz, ať to máte k dispozici. Tak, a určitě dostaneme se i k těm vašim otázkám všem. Takže na všechno odpovím, na podpisy, na videa, zkrátka cokoliv. No a na konci ta třetí otázka je, jaké změny bychom měli udělat, abychom byli úspěšní i v budoucnosti. To znamená, být lídrem změny vašich systémů a tam je to o tom jednak, pokud vidíte, že byste měli přejít na nějakou aplikaci, protože zkrátka vám přirůstá práce přes hlavu, tak je potřeba za to bojovat. Je potřeba experimentovat s těmi nástroji, je potřeba dávat upřímnou zpětnou vazbu. Já mám, mně se strašně líbí otevřená firmní kultura, takže já jsem ve své firmě tak jsem zavedl princip, kterému říkáme BUF, neboli brutální upřímný feedback. Takže když třeba já něco udělám komplikovaně, tak mě kolegové napíšou BUF,
příště to prosím tě nazdílej jinak, nebo já ti ukážu, jak se to dělá, aby nám tady nekomplikoval práci. A tady ten upřímný feedback nám pomáhá, abychom se zlepšovali a právě abychom tady ten digitální svět využívali čím dál více, čím dál lépe. Takže to je takový koncept, já vám pak tomu pošlu více informací, ale vlastně, když se naučíte používat aplikace, když zlepšujete systém, když přemýšlíte, občas si uděláte workshop, třeba sezení se svým týmem jenom na tom, pojďme se společně pobavit, jestli náhodou nepoužívat nějakou aplikaci, jak si zjednodušit práci. No a když jdete příkladem, sami zkoušíte, experimentujete, tak to je za mě ten recept tomu, aby se dlouhodobě věci dokázaly inovovat a fungovalo to. Tak, takže to je za mě jenom takový jednoduchý koncept. Jinak my máme takový druhý princip, kromě BOOF, a to je UTFG, use the F Google, kdy vlastně občas stačí googlovat, občas stačí napsat a opravdu dozvíte se téměř cokoliv. Takže já vždycky říkám, že rozdíl mezi našimi lektory a ostatními je, že oni umí lépe googlovat. Ale opravdu, ten svět není zas tak náročný a ty věci, které budu ukazovat, tak si myslím, že se dokáže naučit každý. Takže to je za mě takové krátké intro. A teď už bychom se pustili do nástrojů. Já bych začal možná tím, začal bych osobní produktivitou, respektive nějakými základními dovednostmi, které třeba já považuji za poměrně důležité k té dnešní době. To znamená, za sebe vždycky si potřeba říct, co dělám za práci a jaké dovednosti k tomu potřebuji. Já tím, že prezentuji online, tak považuji za důležité mít dobrou kameru, mít dobrý mikrofon. Pokud na to mám finance, tak si můžu koupit zrcadlovku a můžu si to vyladit možná lépe než někde ve studiu. Ale i pokud ne, tak já mám světlo z AliExpressu, mám tady stojan z AliExpressu a můžu vyladit pár věcí, abych uměl prezentovat online. Pokud potřebuji psát, tak zase je to nějaká další dovednost. Pokud potřebuji využívat sociální sítě, je to nějaká dovednost. A potom to, jaké k tomu využívám nástroje, tak to je to B. Takže já možná začnu tím, že já jsem ten odkaz postoval tady do chatu a já ho pošlu všem, pardon, tak jsem. Takže poslal jsem ho všem, najdete ho v chatu. Kdybych se měl bavit o osobní produktivitě, tak já sám považuji za velmi důležitý vůbec mít, používat kancelářské aplikace a když už je používám, tak je používat na 100%. To znamená, za mě jedna z těch, a já to možná ukážu, takové jako základní body mé produktivity a standardy v mém týmu. První věc je, že máme všechno v počítači a v mobilu a umíme s těmi zařízeními pracovat rychle. Takže pokud já používám Microsoft 365 nebo Google Docs nebo cokoliv, tak já se snažím tam mít opravdu 100% informací. To, co mám v počítači, tak mám v cloudu. Nejenom soubory, ale i v plochu nebo stahování. Protože já hodně cestuju a stává se mi hodněkrát, že mi někdo posílá nebo že mi někdo zavolá potřebu poslat nějaký dokument. A já vím, že když mám i stahování nebo plochu, tak vím, že kdykoliv dohledám, kdykoliv. Stejně tak existují takové vychytávky na telefon nebo na počítač, které vám umožní pracovat efektivně. Takže já možná ukážu třeba, co využívám hodně v telefonu. V telefonu třeba využívám to, že používám diktování. To znamená, že v momentě, kdy mi někdo zavolá nebo pošle mi mail, já potřebuji tak smazat, vidíte čistě to, co chci ukázat. V momentě, kdy mi někdo zavolá, já mu potřebuji odpovědět, tak používám třeba takovou věc, jako jsou jednak diktování, to znamená, vy můžete najít na klávesnici svého telefonu takový mikrofon, když ten mikrofon zmačknu, dobrý den, čárka, nový odstavec,
Prosím, pošlete mi ten dokument, čárka, o kterém jsme se bavili, tečka. No, takže takové jako menší typy, tracky, funkce, které mi umožňují, abych pracoval rychleji, stejně tak, a to já vám pak nazdílím v doprovodných materiálech, tak jsou aplikace, které vám umožní ukládat si často používané šablony do klávesových zkratek, takže když po mně někdo chce fakturační adresu, napíšu FU, když někdo chce, když jedu vlakem, chci inkartu, tak dám ink, když někdo chce odkaz na můj biografii nebo respektive životopis na přednášku, napíšu bio. A vlastně vždycky to dělám tak, že jakmile píšu nebo si uvědomím, že píšu něco už po druhé, po třetí, po čtvrté, tak se zastavím, uložím si to do těch zkratek a pracuju s tím. Takže takovéto vychytávky, které vám umožní rychle pracovat s počítačem, s telefonem, i včetně toho, že když vám někdo napíše, umíte udělat screenshot, stíme k obrazovky, přeposlat ho dál. To je opravdu, to se naučíte tím, že můžete si sednout s pár lidmi, pobavit se, kdo co používá na telefonu a naučíte se to. Tam opravdu toho není moc. Ale je to takový základ, základ všeho. Druhá věc pak je, že používáme, a to si myslím, že už je daleko, daleko důležitější, že používáme aplikace na práci s úkoly. Těch nástrojů existuje celá řada a často jsou zdarma. To znamená, buď můžete mít nějaké aplikace na úkoly, jako je třeba Todoist, nebo, a pokud pracuji v organizaci, tak můžete pracovat na třeba Freelo, což je česká aplikace. A ono je vlastně jedno, co používáte zase. Jo? Všechno, o čem mluvím, tak je úplně jedno, co používáte. Protože my třeba v jedné firmě máme Freelo, v druhé firmě máme Planner, Microsoft Planner, ale je to úplně jedno, důležité je zkrátka nějaký nástroj pro řízení úkolu používat. Proč? Ukážu hned. Za mě je totiž jedna z důležitých věcí je, abych měl přehled. To znamená, já nechci dělat to, že pošlu někomu maila, ať něco, prosím, nemohl bys udělat toto a pak přemýšlet, udělal to, neudělal to a tak dál. To znamená, že my dneska používáme na všechno úkolovník a pomáhá nám to jednak, tady jsou nějaké úkoly, které musím udělat já, takže já vidím pořád přehledně, co musím udělat nebo rozhodnout. Ale stejně tak, nám to strašně moc pomáhá při opakujících se úkolech. Dám příklad. Děláme podcast, můj podcast, kdy já natočím rozhovor a pak je tam nějaká série úkolů, která se opakuje vždycky a pořád dokola. Nechat udělat grafiku, publikovat, napsat hostovi a tak dále. A dneska, když se podíváme tady třeba na Radku, tak vidíme, že už tady 11 úkolů bylo splněných a vlastně máme tady i nějakou šablonu, kdy se Radce to bylo dneska, takže vlastně dneska to šlo ven a kolegyně napíše Radce, zdravím Radko, právě jsme publikovali, jenom nahradí a vlastně nemusí na něčím přemýšlet. A pak tady vlastně jediné, co udělá, je, že jakmile to bude publikovaný, to ještě není publikovaný, tak se to odškrtne. To znamená, je to pro všechny jednodušší pracovat, ale stejně tak, pokud by moje kolegyně nemohla a já bych potřeba zaučit někoho nového, tak je to tisíckrát rychlejší, protože nemusím někde dolovat, co se musí dělat. Ale zkrátka, to, že máme ty procesy popsané, takhle v jednoduchých, a máme to u všeho, máme tady podcast, máme tady třeba u akcí, takže když máme třeba teďka, máme automatizaci ten podcast, teda ten webinář, tak zase vidíme, že 20 úkolů už je splněno, jo, ještě nás čeká dalších, takže už je prostě zkrátka nemusíme nad tím přemýšlet a máme to na jednom místě. A opravdu je jedno, jestli používáte české Freelo nebo Trello nebo cokoliv dalšího. Důležité je začít používat a říct si OK, tak když už to budeme používat, pojďme to používat, tak ať nám to pomáhá. Takže úkoly, to je velmi důležitá věc. Ono, jedna věc je ty úkolovníky, které používat a zase cílem dneška není naučit vás dělat s jednou aplikací. Spíš vám ukázat důležitá témata, abyste si řekli, hele, tak to je to téma, co nám chybí a potřebuji k tomu prozkoumat víc. Potřebuji, aby s námi někdo sedl nebo potřebuji se přihlásit na workshop a pak se naučit v tom pracovat.
Pro osobní úkoly, já třeba osobně používám, můžete používat opravdu i jako jednodušší nástroj, jako je právě ten To-do list nebo Microsoft To-do, kde zkrátka udělám si nějaký seznam a zase já vám to ukážu v týmu. No a je to jedno, můžete používat nějaký velmi jednoduchý úkolovník, kde napíšete poslat materiály z webináře. No. No, i tohle může být pro někoho v pohodě. Bude mít evidovat úkoly, zaškrtne si hotovo. Ale důležité je toto mít. Protože hlava slouží k tomu, abyste přemýšleli o věcech, ne abyste mysleli na věci. Takže mít nějaké místo, kde dáváte dohromady úkoly. A upřímně, i kdyby to měla být tabulka dobrá, bez problémů úplně. Ale je to za mě strašně důležitá věc. To znamená, máme tady úkoly. Potom třetí bod je, sdílíme důležité informace. A zase, je vlastně jedno, jestli používáte Google Disk, jestli používáte OneNote, jestli používáte Notion. Vy tu prezentaci dostanete a vy se můžete pak podívat. Takhle vypadá aplikace OneNote, kde třeba v rámci projektu jednoho našeho, tak se sdílí, máme tam rozcestník návodů, máme tam veřejné dokumenty, interní procesy. To znamená, že když někdo třeba máme nějaký nový systém, nahráme video, dáme ho tam. Takže toto je naše znalostní báze. Toto je know-how naší organizace. V druhém projektu používáme Notion. Zase, jo, je to vlastně naše znalostní báze. Takže já třeba ukážu v praxi, jak to vypadá. Mimochodem spousta z těch nástrojů má možnost pro neziskovky čerpat nějaké slevy nebo zdarma, nebo základní. Takže my třeba máme jeden nástroj, kde máme, vidíte, kolega v tom, to umí hezky tak jako barevně, takže máme tam věci týkající se marketingu, máme tam naše osobní vzdělávání, máme tam procesy, máme tam inspiraci, máme tam zkrátka odkazy na důležité nástroje, které v týmu používáme. Pro nás je toto, vlastně toto je know-how naší organizace. A když nad tím přemýšlíte, jak nad systémem, tak jak jsem říkal na začátku, tak já potřebuji, aby ten systém fungoval i beze mě. Já potřebuji ideálně, aby byl nastaven tak, že kdyby najednou všichni lidé odešli a přišli noví lidé, takže by ho uměli používat, tu moji firmu. A právě tady to sdílení know-how, že máme tady ty informace na jednom místě, tak nám k tomu velmi pomáhá. A zase, je vlastně úplně jedno, jestli to vypadá takto, nebo jestli to vypadá takto. Zkrátka je to spíš o tom, k čemu to budeme používat, než jestli používáme aplikaci A nebo B. Ale minimálně tady ten zápisník, že si zapisuji někam věci, máme sdílené know-how. Mimochodem třeba i to vzdělávání se k tomu dá perfektně použít, že třeba teď hodně řešíme mít tam sdílený zápisník, kde lidé, kteří chodí na různé vzdělávací akce, tak si budou psát poznámky a vlastně budeme k tomu mít přístup všichni. Jo? Geniální sdílení know-how. Takže to je další bod, který je důležitý. No a potom, a ten si myslím, že je pro vás, respektive pro všechny je, umět dobře pracovat s tabulkami. No a teďka tabulka. Co znamená tabulka? Já miluji tabulky, protože já jsem velmi chaotický člověk. Já jsem blíženec, jsem vzdušné znamení, jsem tak jako rozstřelený v 10 projektech. A tabulky jsou cesta, jak se z toho nezblázním. A zase, dneska existují nástroje, buď jedna, která Google tabulky, což jsou vlastně, nebo Excel, což za mě je jako naprosto geniální věc. Ale to, co třeba spousta lidí neví, je, že jsou i nástroje trošku sofistikovanější než ony tabulky. Když už teda používám tabulky, tak já to používám, že můžem to používat pro organizaci projektů. Takže zkrátka to nejjednodušší, co můžu udělat, je, že udělám projekt XYZ a udělám hezkou tabulku. Nevím, jak vy, ale já mám rád, že někdo udělá hezkou tabulku. Takže prostě udělám tady název, aktivity a tak dál. Nazdílím, máme všichni přístup. To, co mě pomáhá, je, že když už pracuji s nějakou tabulkou hodně, tak já si ji připínám do svého prohlížeče. Tak, abych tady vidíte nahoře, a teďka se myší, že tady opravdu ke všem projektům mám připnuté věci. Takže typicky třeba nástroje pro práci s grafikou mám tady.
Digitask mám tady, no, procesy mám tady. Takže pokud pracuji s tabulkou hodně, tak si ji zkrátka připnu do prohlížeče a můžu s ní pracovat. Ale to, co mnoho lidí neví, je, že do tabulek se dají přidat určitá rozšíření. Takže typicky, když se podíváte do Google tabulek, dáte rozšíření a dáte získat doplňky, tak vy si vlastně můžete obohatit tabulku spoustou dalších vychytávek. Typicky třeba potřebujete, máte tabulku 50 členů vaší organizace a potřebujete každému vytvořit kartu, jmenovku. Tak je tady malá vychytávka, kterou si nainstalujete do té tabulky a ona vám na jedno kliknutí, tak vám třeba vygeneruje z každého řádku nějaký dokument. No. To, co by dělal člověk a dělal by to někde ve štítkách nebo někde, nedej bože, ručně v PowerPointu, tak toto máte na jedno kliknutí. Zase potřebujete něco jiného, potřebujete poslat 25 nebo 50 mailů, každému tam dát něco jiného, tak se to dá udělat tady. Máte seznam akcí, 50 akcí tento rok, chcete to dát do kalendáře. Zase dáte hledat kalendar, jo, a najdete, že tady máte kalendar Events Creator a zkrátka z tabulky se vám vytvoří 50 událostí. Zkrátka cokoliv, co potřebujete s tabulkou dělat, tak dneska díky těm doplňkům v Google se dá zautomatizovat. Nádherná věc. No a to, co za mě vidím jako takovou možná ještě pokročilejší verzi, tak jsou dvě aplikace. Microsoft, pokud jste na Microsoftích technologiích, tak má aplikaci, která se jmenuje Microsoft Lists, která vypadá takto, že najednou vy můžete tabulku vytvořit i včetně jako jiných věcí než textu, takže můžete dát volbu z možností, můžete tam dát fotku. No a potom jedna z nejlepších aplikací, která vůbec existuje za mě, tak je aplikace, která se jmenuje Airtable. Aplikace Airtable, já to možná ukážu takto, je tabulka na steroidech. Pokud chcete vidět, k čemu se dá použít, tak si můžete najít Airtable Universe, což je taková, řekl bych, inspirace. Zase já vám to tady hodím do chatu. A vy, když si dáte Airtable Universe, tak si třeba řeknete, tak co já potřebuji? Potřebuji vzdělávání, nebo potřebuji tady non-profits. Tak. Takže dám non-profits. A teď se podívám, k čemu různé neziskovky potřebují, nebo k čemu používají Airtable. Takže typicky tady mám kostelní CRM. Podívám se na to. A teďka tady vidím, tady vpravo, jak používá nějaký kostel ten Airtable, tu tabulku. A můžu se podívat. Aha, tak tady mají kontakty, mají tady návštěvy kostelu a tak dál. A já si můžu říct, OK, tak mají tady i mapu, mají tady cokoliv dalšího. Můžu se inspirovat. A já vám ukážu na zcela konkrétním případu, k čemu využívám Airtable já. Já mám těch aktivit hodně, ale rád si je řídím sám, protože v některých je to daleko jednodušší díky těm nástrojům, než to řešit ve více lidech. Takže ukážu příklad. Dělám třeba vzdělávací projekt, kterému se říká Digital Leadership Masterclass. Já díky tomu, že používám tady tu tabulku, tak já vlastně, co můžu dát je, že ta výhoda Airtable je, že vy se díváte na tabulku a můžete se na ní podívat v několika různých pohledech. Takže typicky možná znáte Microsoft Forms, tak já si můžu vytvořit formulář. Víte co, uděláme to jinak. Já vám to ukážu v reálném případě. Takže já si vytvořím zcela novou tabulku. Nějak to je jedno. Dám tady jméno. Teďka tady dám nějaký poznámka. Teďka třeba chci status, tak dám zájem. Potvrzeno. Schváleno. Tak. A teďka budu chtít říct tak, udělám registrační formulář pro vás. Takže udělám jenom to, že tu tabulku si zobrazím ve formuláři. Úplně jednoduchá věc. Udělám formulář. Tak. Takže mám tady, vytvoří se mi formulář, jméno a tady mám status. No, tady mám ten zájem. Ten tam nechci vidět, ale dobře.
Takže tady dám, popište, co chcete. Tak, třeba. Tak, odeslat. Takže vytvořím formulář a já ten formulář nazdílím. Takže já ho třeba pošlu jenom tak na zkoušku vám a schválně zkuste mi ho někdo vyplnit. Tak, nazdílel jsem ho. No, a když ho někdo zkusí vyplnit, schválně, počkáme si. Tak. Tak, a už je to tady. Super. No a já si řeknu OK. Takže Airtable, dobře, takže tady mám potvrzený, tady chci, tady schválím znalosti, kávu bohužel, tak já tady ještě si přidám, že chci odmítnout to, protože to vám nejsem schopen teďka dát. Takže dám tady odmítnout to, tady dám třeba zájem a tak dále, si ho třeba nějak rozčlením. Tak, a to, co já můžu udělat, je, že se na to podívám a zhluknu si to podle statusu. Tak, a najednou tady vidím potvrzeno, tady vidím schváleno. Nebo se na to můžu podívat takto. Jako takzvaný kanban. Takže v opice z Korálové ulice za to kreativní jméno, tak vás chválím. Udělám to takhle přesunem. A vlastně pořád se dívám na jednu tabulku, jenom si ji rozčlením. A to, co je tam nejzajímavější, je, že já si můžu dát nový pohled. Veřejná tabulka. Tak, kde třeba příklad, nechci ukazovat ostatním ten status. Takže já ten status schovám. Jo? Stejně tak schovám tabulky. A teďka já můžu dát to, že vám nazdílím tu tabulku. A vy, když si na to kliknete, tak vidíte jenom ty věci, které já chci, abyste viděli. To znamená, mám jednu tabulku interní, kde si můžu psát poznámky jako hele, dívej se, tady máme nějakou opici, blablá. Ale můžu tuto tabulku sdílet ven, aniž bych sdílel ty data, které chci. Ty možnosti Airtable jsou neuvěřitelné. Ano, je tam základ je zdarma, jinak mají program i pro neziskovky. Myslím, že vám dají $1000, něco takového, ale je to za mě opravdu pro organizaci práce, různých aktivit, databázy, znalostí, čehokoliv. Je to jedna z nejlepších aplikací, která existuje právě proto, že je tak strašně flexibilní. Takže já třeba, když dělám to svoje ten svůj školící program, tak já tady mám jednu tabulku, kde mám kompletní program. Dávám tady vždycky po každé akci, tady dám odkaz na video z té akce, prezentaci a jediné, co mají ti účastníci, tak mají uložený tady ten odkaz. Oni si to otevřou prohlížeči a vidím to tam. A pokud já někomu posílám tady tu tabulku a ten člověk nemá zaplacený přístup, tak tady mám udělaný pohled na tu stejnou, akorát tam nemám ty záznamy. To znamená, mám tady vlastně jednu tabulku, kde mám všechno a potom mám různé pohledy podle toho, jak s tím potřebuji pracovat. U někoho to mám se záznamem, u někoho to mám takto podle modulů, u někoho to mám v kalendáři, ale pořád to vychází z jedné jediné tabulky. Já vím, že to může být moc, ale prostě berte to tak, že je nějaká tabulka a je daleko bohatší, ale důležité je, že vlastně já bez nutnosti jakéhokoliv programování, tak si vlastně můžu s tím pracovat a můžu si s tím hrát dál s tím, že ty možnosti jsou úžasné a dokonce třeba dám příklad. Vy tam kromě té tabulky, tak se dá udělat i to, že se dá nastavit různá automatizace, že třeba když někdo vyplní formulář, tak mu potom přijde nějaký e-mail. To znamená, dá se tam opravdu to rozšiřovat dál. Takže my třeba, když jsme chtěli udělat jednu kampaň a ta kampaň vypadala tak, že dejte nám kontakt a my vám za to pošleme zdarma kapitolu z té mojí knížky, tak oni udělali jsme to v Airtable. A když někdo vyplní, tak zase přímo v Airtable je možnost odeslat mail. Dobrý den, děkujeme, vyplnili jste, tady máte poslaný záznam. Takže pokud jedna věc je nějaký základní práce s Airtablem,
pokud si najdete někoho, kdo vám s tím pomůže víc, tak můžete tam dělat divy. No, proto si myslím, že to je jedna... Ano, přesně tak. Jsou na to, kdo v tom umí pracovat, tak to umí velmi dobře. To znamená, že vezmete ty údaje a z toho pak třeba vygenerujete 150 dokumentů za 2 vteřiny. Zkrátka opravdu jde to napojit na cokoliv a jde v tom dělat cokoliv. Takže tabulky. No a potom, když se tady pojedeme, tak umíme pracovat asynchronně. Asynchronní práce je pro mě strašně moc důležitá, protože jednak protože nemám čas pořád být na schůzkách a jednak protože dneska jsou fantastické nástroje, které vám umožní pracovat na dálku. Jeden třeba tip, který tady najdete v té prezentaci, co já vám pošlu, tak je aplikace, která se jmenuje Loom, respektive Vimeo Screen Record. Ona funguje tak, že když chcete někomu poslat, já vám to ukážu takto, když chcete někomu poslat video, tak vy zmačknete tlačítko, nahráte video buď jenom jako buď v telefonu nebo v počítači. Buď to může být vaše video, nebo to může být záznam obrazovky. A potom si vypnete a hned můžete nasdílet odkaz. Takže typicky, jak to probíhá? Řeknete mi, hele Filipe, jak udělat v Airtable něco? A já řeknu, hele, tak lepší bude to nahrát. Lepší je to nahrát, takže já udělám jeden klik, druhý klik, třetí klik. Začnu nahrávat video, takže vidíte, že vlevo dole mám svůj záběr a začnu nahrávat. Dobrý den, takže tady vám ukazuji, jak se dá ovládat Vimeo nebo Loom. Zmačknu stop, skopíruji odkaz a pošlu vám ho. Tak jednoduché je dneska nahrát video a poslat ho ven. A já to dělám tak, že třeba, když posílám nabídku na něco, třeba nabídku partnerství, tak já to dneska přikládám opravdu ke každému složitějšímu konceptu. Některé videa mám přednahráté. Myslím, že i vlastně to, co jsem posílal jako pozvánku, tak je v tom udělané. Zkrátka viděl jsem, když posílám něco, tak pro mě tady ty 2 minuty, které můžu nahrát, tak strašně moc zvyšují dopad toho, že si to jenom pustí a pochopí to, co mu chci sdělit. Dokonce pak lidé píší, díky moc, tohle bylo super. Takže já osobně se snažím tady tak asynchronně posílat videa. A funguje to i třeba v momentě, kdy chceme nahrát nějaký návod nebo přivítat někoho v týmu, tím, jak rozšiřujeme, tak aby jsme to nemuseli dělat ručně, tak máme databázi tady těchto videí a pak s tím pracujeme. To je za mě další fantastická věc a my takhle ve firmě se snažíme opravdu komunikovat maximálně asynchronně, ať už je to textově nebo právě v podobě tady těchto videí. No a poslední věc, kterou tady ukážu, než se dostanu k těm vašim dotazům, je, že se snažíme automatizovat. A ta automatizace, zase to už je trošičku náročnější, ale jsou na to, řekl bych, takové dvě nejzajímavější aplikace. Jedna je česká, respektive byla česká, jmenovala se Integromat, dneska se jmenuje Make, druhá se jmenuje Zapier. Vy pokud nejste technicky zaměření, tak nepotřebujete vědět detaily, spíše hledejte někoho, kdo umí s těmito nástroji pracovat. A tam vlastně v těchto aplikacích se dají propojit jakýkoliv aplikace. To znamená typicky děláme tady něco v aplikaci 1 a pak ručně kopírujeme data do druhé. Tak to je typicky věc, která se dá dneska automatizovat. To znamená, vy napojíte jednu, napojíte druhou, já možná ukážu přímo. My používáme samozřejmě obě, jako vždy, ale ukážu, k čemu ji třeba využíváme. Já třeba taky už tady, ta moje znalost technická jde trošku bokem, ale tak podívám se na ty automatizace a třeba máme tady, já používám 2 kalendáře, Google a Microsoft. Takže mám udělanou jednoduchou automatizaci, že když se mi vytvoří událost v jednom kalendáři, tak se mi ta stejná propíše do Googleho kalendáře. Jo, mám tam soukromý a pracovní, abych to měl propojený. Jednoduchá věc. Stejně tak,
se snažíme slavit úspěchy. Takže máme třeba kanály, kde komunikujeme, a kdykoliv se někdo registruje v Airtable na naše nějaké služby, tak nám to přijde jako zpráva s tím, že já se to snažím ještě dělat, snažit se to dělat trošku kreativněji. Takže když se někdo zaregistruje, tak se nám napíše hurá, nová registrace. Jo? Ten a ten se registroval a řeší to a to. Zkrátka máme to propojeno a ještě k tomu se snažíme přidat takové jako drobné věci pro zlepšení nálady v týmu. Dá se tam cokoliv. Opravdu dneska, když chcete, tak se dá propojit víceméně jakákoliv aplikace a dá se automatizovat, aniž byste museli platit nějaké velké peníze. Takže pokud jste technicky zaměření, podívejte se na šablony, tady máte různé věci, pokud ne, tak si najděte někoho, napište to na umsem tam, nebo se ptejte, nebo zkrátka pořád se jenko ptejte, dokud nedostanete odpověď. Ale toto je věc, která je naprosto úžasná. Takže automatizace věcí a vlastně propojování nástrojů, který spolu neměří, se nebaví. Já bych tady mohl mluvit dál a dál, ale myslím si, že se dostaneme i k těm vašim otázkám. Takže toto je za mě takový základ a možná ještě nad tím stojí vůbec spolupráce ve smyslu, já bych řekl, že daleko důležitější než nástroje, tak jsou čtyři základní věci. A to je nastavit si principy spolupráce a mít je někde i nesepisované, sepsané, udělat si týmové dohody. To znamená, u nás v týmu se data ukládají tady a tady. Občas si udělat digitální úklid. Takže když máte bordel ve věcech, tak se prostě sednout a udělat si pořádek, abyste v tom měli jasno. A možná se zkuste zamyslet. Představte si, že někdo nový nastoupí do vaší organizace nebo s vámi začne spolupracovat. Za jak dlouho by se zorientoval v těch věcech, které máte. No, takhle já nad tím přemýšlím a snažím se opravdu dělat jednu za 2-3 měsíce digitální pořádek, vyčistit adresáře a tak dále. No a na konci je retrospektiva, neboli to, že pravidelně se bavíme o tom, ne o operativě, ne o všech těch věcech, které musíme v práci řešit, ale opravdu bavíme se o tom, jak bychom mohli používat nástroje, aby se nám spolupracovalo lépe a stejně tak, jak vlastně ladit neustále ty nástroje, aby vám sloužily. A toto je daleko jednodušší, teda pardon, to je daleko důležitější, než jaké aplikace používáte. Tak, toto je za mě takový základ. Já vám to samozřejmě nazdílím, vy tam najdete i další tipy. Máme bohužel jenom hodinu, abych tady mohl o tom mluvit celý den, ale aby jsme se dostali k těm vašim otázkám. Tak, tak. Jednak si myslím, že je dobré podívat se vůbec na, abyste se dozvěděli, co používat, tak se podívat na TechSoup. To znamená, že podívat se, jaké nástroje můžete použít. Když se podíváte do nabídky, tak tady máte kategorie, takže se můžete podívat, dejme tomu web, multimédia, office productivity a tak dál. Takže podíváte se, co můžete použít a myslím, že to je taková jako jedna věc, kterou byste si měli jednou za čas udělat. Druhá věc je ptát se, ať už je to tady Jany nebo kolegů, nebo to, že se budete ptát v jiných organizacích. Takže vůbec jakým způsobem objevovat inspiraci je mít oči otevřené a občas se zeptat. To je první věc. Druhá věc, vy jste tady psal, co může neziskovka v rámci digitalizace použít. Veškeré aplikace, které jsem dneska ukazoval, tak mají nějakou verzi zdarma. To znamená, když už teda objevím nějakou tu aplikaci a podívám se, tak třeba vidím, že máme třeba to, že mám tady pro osobní účely mám zdarma. Občas je dobré se podívat, jestli náhodou ta daná aplikace neobsahuje nebo nenabízí něco pro neziskovky. Takže já se teoreticky buď můžu napsat, a nebo bych mohl udělat to, že bych dal
Notion for non-profits. No, jednoduše. Tak, a vidím, že tady mám 50% slevu. No. To znamená, že většinou stačí, když si dáte název aplikace a non-profits a hned vidíte, jestli tady na věci je k dispozici. Případně pozvat si někoho, nějakého specialistu, někoho z IT, ať vám ukáže, co všechno je k dispozici, nebo si přečíst úvod. Já pak pár e-booku dám na textu, domluvíme se. A zkrátka zajímat se o to. Když se tady díváme, digitalizování rutinních úkonů, je otázka, co znamená rutinní úkon. Podle mě vlastně, když mám tady ty aplikace ve smyslu poznámkový blok, úkolovník a tak dále, tak většina těch rutinních úkolů je vlastně takové ty opakující se práce. To znamená, záleží, co je to za typ úkolů. Ale první věc je ta změna myšlení. To znamená zamýšlet se, co mě štve, co musím dělat už po druhé, po třetí a přitom vím, že to budu dělat v budoucnu a teprve potom se zamyslet. Takže jsou to ty šablony, anebo jsou to třeba ty opakované checklisty věcí, které dělám pořád dokola. Co se týče freewareu, tak když nechci platit, mám tady Notion, tak si dám Alternative for Notion. No, takže mám tady Alternative for Notion a teď se podívám, zkusím si trošku pohledat. Kdybych dal Free Alternative for Notion, no, tak zase mi to najde nějaké nástroje. To znamená, že opravdu občas stačí hledat. Vím, že Microsoft má ten, myslím, že OneNote je úplně zadarmo. Takže se podívám. A myslím, že opravdu ta základní verze pro všechny je zdarma. Takže opravdu, když vidím nějakou aplikaci, tak nedívejte se na ní jako na... na to, že potřebuju nutně tuhle aplikaci, ale to, že podívám se na ten scénář a pak hledám bezplatnou alternativu. A to, že si dám do Google bezplatná alternativa, nebudu na TechSoup, tak to už je zase nějaký opakovaný vzorec pořád dokola. Potom Google Workspace. Pokud používám aplikaci Google nebo Microsoft, tak tam těch možností je celá řada. A myslím si, že je dobré podívat se na jednak různá školení na to téma, protože zase, když se podíváme na Google Workspace aplikace nebo na Microsoft 365, tak já vlastně vidím, že těch nástrojů je tam celá řada. Já nevím, jestli tady máme nějaké tady. Od mailu, formuláře, weby a tak dál. Když se podíváme na třeba Microsoft 365, tak já třeba ukážu, a tady mám udělanou takovou hezkou mapu tady. Tak toto jsou třeba nástroje, které jsou v 365. Takže zase záleží, co vlastně potřebuji dělat. Jestli potřebuji bookingový systém, aby si se mnou členové mé organizace domluvili schůzku, nebo jestli potřebuji seznam organizační. Ale většinou už to v těch nástrojích je. To znamená, je opravdu o tom, když už to používáme, pojďme se v tom dobře proškolit, ať to využíváme na 100%. Pozvěme si, zkusíme oslovit pár lidí, Pavel Minář a další, nebo napíšu na Umsemum tam, ať si s námi někdo sedne, nakreslíme si, co vlastně děláme a pobavíme se o tom, jestli to nejde použít, nebo jestli na to nemůžeme použít ty nástroje, které už máme. Myslím si, že Google Workspace nebo Microsoft 365 dokáže nahradit desítky jednoučelových aplikací, takže spíš jde o to, zkusit si nakreslit ten proces a vyladit to. Když se bavíme tady dotaz, jak zvýšit morálku zaměstnanců? Myslím si, že primárně jde o to jít příkladem, to znamená nadšeně tu věc používat. Potom, co nám velmi dobře funguje, je musíte zjistit, jako what's in it for me. To je takový pojem z change managementu. Co je v tom pro mě? Proč by to měl daný člověk používat? Ať už je to zjednodušení práce nebo přínos pro celou organizaci. A opravdu snažit se pojmenovat ten benefit a stejně tak se snažit možná naslouchat, proč nechce používat. Já vím, že spousta lidí má návyk nějaký, který nechce porušit, spousta lidí nechce se učit nové věci,
A v takových případech nám velmi dobře funguje pilot. To znamená říct, hele, pojďme se domluvit, že budeme 2 měsíce používat tady ten nástroj. Budeme si dělat tu retrospektivu, to znamená, budeme se bavit o tom, jak nám to funguje, co bychom mohli vylepšit. A jakmile se lidé dostanou do toho nového nákupu, pardon, nákupu, do nového návyku, tak máte, taky máte nakoupené a už vlastně není potřeba toto řešit. Takže pilot, komunikovat. A také to, že s některými lidmi, někteří lidé nepoužívají nástroje, hlavně proto, že třeba se bojí, že by vypadali blbě, nebo že neví jak. Takže se vyplatí si s nimi sednout, ukázat, nastavit, protože je strašně důležité, aby se v nich naučili pracovat komfortně. Jakmile už se s něčím naučíte pracovat komfortně, tak máte částečně vyhráno. Já jsem na to vytvořil taky takový koncept, který nazývám metodu sport, kterou vám nahraju, kde vlastně je to přesně to, jak máte zavádět různé technologie a je to o tom nakreslit si ten scénář, výhody, udělat pilot, vysvětlit lidem, jak to používat, případně nahrát nějaká videa, zkrátka těch možností je celá řada a potom pracovat s celým týmem. A to, co ve větších organizacích velmi dobře funguje, je, když vezmeme pozitivní příklady v rámci organizace a ukážeme, jak tu, ten daný nástroj využívají. Vidíme to typicky Scout. Teď jsem dneska ráno jsem zrovna četl nějaké fantastické aplikaci, kterou tam využívá už řada oddílů. Takže to, co by udělal, je, vzal bych někoho, kdo to začal používat, udělal bych s ním webinář pro ostatní a vlastně ukázat to, že někdo už to používá, jak mu to zjednodušilo život. Takže to je, jak prodávat ostatním. Potom Jana se ptá, digitální technologie využitelné pro lidi s různými typy postiženími. Asi nejlepší zeptat se těch lidí, protože oni sami moc dobře ví, jaké jsou nástroje. Já třeba v rámci tady toho tak jsem používal aplikaci, která pro mě byla úplně úžasná, to byla aplikace Be My Eyes, kde je to taková krásná ukázka toho, jak dokáží technologie pomáhat. Ta aplikace funguje tak, že ona propojuje nevidomý a vidící, takže ten, kdo je nevidomý a potřebuje s něčím pomoct, tak dá spustí aplikaci, ten dá vyvolat a teď všem naskočí notifikace. Kdo se přihlásí jako první, tak ho to propojí a vy vidíte, co ten člověk má na kameře. Takže mně se třeba stalo, že někdo šel do práce a teď tam rozkopali ulici a chodník a ten člověk nevěděl, jak to má obejít. Takže takhle ukazoval, já jsem ho navigoval. A jednou se mi stalo, že někdo mě takhle volal asi v pátek o půlnoci, tak jsem to zvedl a to byl pán, který si chtěl zapálit doutník. Měl asi 4 krabice a chtěl konkrétní značku a nevěděl, která to je. Takže takhle ukazoval a já jsem mu poradil tu pravou značku. Takže tohle je třeba úžasná věc a zase, spíš než konkrétní aplikace, tak bych šel na Google, nebo bych si udělal nějaké sezení, pojďme se podívat, co všechno existuje za nástroje, pojďme si to nakreslit, pojďme si udělat takovou mapu, co je za nástroje, nebo pojďme přizvat třeba nějaké studenty, ať nám pomůžou nakreslit mapu zajímavých technologií pro nějakou oblast. Já myslím, že toto jsou věci, které určitý typ lidí, kteří mají rádi technologie, tak baví. A já, kdybych třeba nevěděl, typicky tady znám jednu aplikaci, já věřím, že je jich hodně, tak jednak bych se snažil googlovat a jednak bych se i třeba opravdu snažil se do toho zapojit technický nadšence, pojďme společně zjistit, jaké nástroje jsou pro nevědomé, jak jim můžeme zjednodušit život a využil toho, že dneska se můžeme spojit s kýmkoliv. Jinak kromě toho, že používáte konkrétní, nebo že hledáte aplikace, tak ještě doporučuji podívat se třeba na startupy. Takže já třeba bych dal hledat startups for blind people. Takže tady vidím, jo, 5 startups helping vision impaired, protože vy potom, většinou startupy dělají technologické projekty. Takže vy, když si pak tady, když se podíváte, tak vidíte, tady já už jsem našel 1, 2, 3, 4, 5,
Tady mám dalších 10 startupů, který vidíte, tady mám i Be My Eyes. Takže vy, a kdybych vám to neřekl, tak vy, když byste chvilku hledali, tak stejně tady ty nástroje najdete. Jo? To je na tom to nejúžasnější. Vy mě vlastně vůbec nepotřebujete. aplikace sdílení úkolů organizace akcí. Teď jsme řešili organizaci akcí. Já jsem měl call s jedním panem doktorem, zubařem, který kombinoval Google tabulku, měl Google formulář, prodával vstupy na nějaké zubařská sympozia a měl Google tabulku, v rámci které se pak automaticky vytvářel někde údaj k platbě přes Integromat, to měl spojené. Pak mě posílal info, že existuje docela zajímavý projekt, který se jmenuje Simple Shop, což je prodejní formulář, kde můžete prodávat víceméně cokoliv. A strašně moc zajímavý je ten ceník, protože oni tam mají 5% z obratu, ale mají tady omezeno na 1500 korun za poplatek, což se mi zdá až podezřele málo, ale vypadá to velmi dobře, takže pokud hledáte prodej vstupenek, tak Zuzano, tak zkuste simpleshop.cz. Tak zase nazvím vám to tady. Tak. Tak, máme tady Canvu, spojení webové stránky a teď nevím, co je QR code, ale obecně i webové stránky dneska. Jo, jako QR code, aha. Vy dneska obecně máte obrovské možnosti, co se týče tvorby stránek, protože jednak máte možnost vlastně postavit si webové stránky na nějakých existujících šablonách. Typicky je to třeba Solid Pixels a případně další. To znamená, že myslím si, že drtivá většina firem absolutně nepotřebuje programovat web, ale spíš jde o to, aby si udělala dobrý obsah a použila nějaký takový systém. Mimochodem, je to celé takové hnutí, kterému se říká low-code nebo no-code, kde, já to asi přidám do té prezentace pro techničtější zájemce, celé to hnutí low-code, no-code je postaveno na tom, že už se vlastně, že programování už nemusí být to, že píšu kód, ale že jenom spíše propojuji nějaké systémy. Takže vy dneska si můžete třeba, když máte data v Airtable, tak se dá postavit na tom web přes aplikaci software. Vy typický příklad. Máte databázi, třeba příklad, umsem, umtam, ať se bavíme konkrétně. Tak máme tady nějaké výzvy, kdy já vložím formulář a mám tady přehled výzev. Mám tady přehled a pak nějaký detail. Já bych to samý byl schopný, tady tenhle projekt bych byl schopný udělat tak za hodinu tím, že bych udělal databázi v Airtable a potom bych udělal na softru to, že bych to propojil s Airtablem a udělal bych takový katalog. Dobře, možná by to trvalo 2 hodiny, protože bych to viděl poprvé, ale pokud bych měl někoho k dispozici, tak mu řeknu, hele, tak možná nepotřebujeme programovat, ale existují řešení, kde se to dá postavit velmi jednoduše i bez nutnosti nějakého kodování. Takže pokud chceme portál pro partnery, interní katalog něčeho, tržiště, komunitu, jo, nebo nějaký přehledný katalog nebo stránku, tak se to dá použít právě v kombinaci nástrojů. Zase tady už zabíhám trošku do komplexnější věcí. Já jenom, abyste viděli, že opravdu dneska ty věci už jsou velmi pokročilé a už i pro toho technicky trošičku zdatnějšího člověka to umožní to, co dřív byste potřebovali investovat desítky tisíc a trávit měsíc programováním. Takže vůbec webové stránky v tady těch low-code tak jsou dneska velmi jednoduchý. Jirka se ptá, méně komplexní software než Freelo a Asana? No určitě jednoduchý to-do list, jako je Todoist, anebo pak třeba na řízení procesu český nástroj Procesoid, kde věřím tomu, že oni tomu říkají nejjednodušší procesní řízení na světě,
Věřím tomu, že když napíšete Robertovi Vlachovi nebo Pavlovi Minářovi, tak vám možná dají nějakou slevu nebo zadarmo. Každopádně, co tady máme dál? Máme tady natáčení videí. Teď zase, ta oblast je široká, to znamená, jedna věc je telefon a použít, druhá věc je, že máte k dispozici nástroj, jako je Vimeo Video Editor. Zase Vimeo má taky pro neziskovky, kde můžete si velmi jednoduše vytvářet videa, upravovat je sami, případně k tomu propojit různé věci, nebo Animoto na tvorbu videí. Zase základní věci úplně zadarmo. No a pak tady máme dotaz na bezpečnost. Airtable je velmi bezpečná aplikace, to znamená zase, asi bych ji nedával do nějaké aplikace, která vypadá nedůvěryhodně. Airtable je startup, který má investice v řádech 100 milionů korun, takže je to velmi bezpečná aplikace a vlastně pokud ji dáváte jména klientů, máte uložené v cloudu, tak ji můžete mít uložené v Airtable. Je potřeba spíš opravdu dobře promyslet, co s tím děláte, co sdílíte ven. A myslím si, že oblast bezpečnosti je spíš daleko více o edukaci a o vzdělání, než o tom, že máte aplikace, jako je Microsoft nebo Google a dáváte tam data nebo ne. Takže Airtable je bezpečný, klidně tam mějte databázi klientů, je to naprosto v pořádku, jenom se dobře proškolte v používání, abyste tu databázi někde nezdíleli. Jinak díky moc, Jani, za to, že tady doplňuješ další informace. Smart emailing, ecomail nabízejí 50% slevu pro neziskovky. No a já myslím, že obecně asi platí to, že, a my jsme se o tom bavili s Radkou v podcastu, že pokud hledáte, bavíte se s firmami o tom, jak vás podpořit, tak možná se bavte o tom, že by vám třeba dali nějaké licence, nebo že by vám dali finance nejenom na ten váš na tu samotnou činnost, to znamená, proč existujete, ale taky pro ten stroj, který vás pohání, to znamená komunikace, spolupráce, řízení úkolů. Já věřím tomu, že tam, kde dokážeme používat aplikace, tak jeden člověk dokáže udělat práci za tři lidi. To znamená, ať už chcete zvýšit dopad toho, co děláte, nebo chcete jenom usnadnit práci, tak technologie vám k tomu dokáží pomoct. Takže pokud se zamyslíte nad tím, tak byste mohli poprosit třeba, nebo když v rámci fundraisingu, tak třeba získat partnera na to, aby vám právě zafinancoval tady to technologické zázemí, protože je to docela zajímavý příběh. Pokud byste chtěli, tak klidně napište mě na LinkedInu, buďte drzí, oslovujte, ptejte se, to je základ úspěchu a myslím, že to by vám pak mohlo pomoci k tomu, abyste pracovali daleko jednodušeji a vlastně i těch vašich cílů a té vaší vize dosáhli s vynaložením energie, méně energie, kterou pak můžete věnovat těm důležitým věcem. Viděli jste tady, že těch možností je celá řada. Vím, že to pro někoho může být chaos, ale cílem bylo ukázat vám, there is an app for it. Opravdu skoro na všechno existuje nástroj. Takže důležité je si toto uvědomit, chtít, nástroje objevovat a potom toto je vlastně základ tomu, abyste byli schopni úspěšně používat. Těch možností je celá řada, vzdělávacích akcí taky, takže to chtít a investovat do toho čas, energii a fokus, to je základ úspěchu, nehledě na to, jakou aplikaci budete používat. Já vám nazdílím těch věcí víc, takže pro zájemce, myslím si, že tam si tam najdete těch věcí spoustu a teď už bych možná předal slovo zpět do studia. Jeně, doufám, že jsem moc nedrmolil. Ne, já moc krát studio zpátky děkuje za předání slova. Já moc krát děkuju za úplně skvělou prezentaci, protože si myslím, že těch 90 minut nebo 80 uteklo jako voda a musím uznat, že já jsem si tady taky dělala poznámky a nad Airtable jsem jenom juchala a nevím, jestli už ho viděla naše Radka nebo neviděla, protože Radka u nás v organizaci je ten, kdo miluje automatizaci a všechno a prostě nám jenom stále zavádí a my tak různě bloudíme pak v Microsoft v automatizacích a tak a je to hrozná zábava. Tak Table vypadala rozhodně jako jednodušic. Nicméně já možná třeba za naší organizaci, protože my jsme neziskovka a vlastně poskytujeme vám jakoby ten software, tak my se samozřejmě vzděláváme hodně v rámci technologií.
A mezi naše nejoblíbenější, a Filip mi to určitě potvrdí, patří Slack. Třeba to je úplně báječný komunikační jako nástroj, který doporučuju všem. A já jsem nedávno se nechtěně stala součástí skupiny, kde mi furt někdo mailoval a byla jsem z toho zoufala. Slack je prostě základ. Pak samozřejmě máme Canvu, používáme, nebojte se o ní říct, oni vás vlastně nějakým způsobem zvalidují. Takže když si zažádáte o Canvu pomocí vlastně jako stejně jako o Slack, stejně jako o Facebook pro neziskovky, tak prostě dostanete vlastně nějaký balíček speciálně pro neziskový organizace zdarma. Za mě, a Filip to vlastně zmiňoval, Google, to je, googlování je základ i pro nás, i pro všechny. A hned poté je vlastně, myslím si, základ nebát se zeptat o slevu, pokud jste nezisková organizace. Protože velká část organizací, ať už jsou to ty světový, nebo i ty místní česky, tak vám prostě dají slevu, protože nějakým způsobem jsou na neziskové organizace zařízen. To je třeba příklad právě ecomailu, smart emailingu. Prostě ty organizace rády pomáhají a velmi často vlastně od nich získáte právě i webináře, popřípadě nějakou pomoc zdarma. Takže rozhodně se nebát zeptat a oni vám poradí, popřípadě vám poradíme my. Tak, Filipe, poslední moje dotaz. Tvoje nejoblíbenější aplikace. 3. A jsi vypnutej, jsi stlumenej. Jsi stlumenej. Už nejsi. Pardon. Takže určitě je to Airtable, určitě je to Notion, respektive vůbec poznámkovej blok a určitě je to tři, to nejde. To nejde, ale obecně platí, že třeba hodně rád využívám obecně komunikační nástroje, protože mám třeba bratra, který žije v Jižní Americe, rodiče v Olomouci a vlastně to, že můžeme sdílet, posílat si fotky, obecně vlastně to, co spojuje lidi, tak mám strašně moc rád, takže bez toho si vůbec už dneska nedokážu představit život. Dobrá, super. Já mám ještě na tebe tady vypadá to poslední dotaz a to je na 3 knihy. Jestli můžeš dodat 3 typy na knihy, kromě té své vlastní. Povídej. Jo, tak ježiš, to je taky těžký, hodně. Ale je to určitě 4-hodinový pracovní týden, což není o tom, jak pracovat 4 hodiny, ale je to spíš, jak maximalizovat hodnotu, kterou člověk vytváří v nějakým omezeném čase. Takže to je určitě kniha číslo 1. Potom 7 principů Highly Effective People, vysoce efektivních lidí, kde je to, řekl bych, ten název není takový, jak je ten obsah. Ten název je hodně americký, takže ten obsah je daleko, daleko lepší. No a potom přemýšlím, 7 návyků, to je strašně těžký, ty teda jste mě úplně překvapili. No a potom, u čeho jsem byl takový nadšený? No, možná v poslední době mě hodně zaujala knížka od Boba Egra, CEO Disney, která se jmenovala, ještě si nespomenu. No každopádně bylo to o zážitcích z pozice ředitele tak kreativní firmy, jako je Disney. A to byla za mě jedna leadershipová lekce za druhou. A já to dělám, vlastně i tohle pro mě je sdílení zkušeností v rámci organizace, takže já dělám to, že když mám takové zápisky, tak je pak sdílím se svým týmem, protože používám čtečku Kindle. Takže já vám tady ještě, pokud máte zájem, tak vám rychle nasdílím ty svoje zápisky, protože je to opravdu jako za mě lekce leadershipu. Takže Bob Iger a jeho, teď si fakt nespomenu na to jméno, Ale je to skvělá kšička. No ne, to nevadí, my moc děkujeme za všechno sdílení. Já už jsem vlastně dala i formulář zpětný vazby do chatu, takže budeme moc rádi za vyplnění. A já to jenom shrnu a si řeknu to, co říkal Filip celou dobu. Automatizujte, ušetřete si práci tam, kde děláte ty věci vlastně neustále pomocí různých jakoby procesů. Googlujte, buďte zvědaví, nebojte se zeptat si jakoby o slevu. A sdílejte svoje know-how a věci, které jste se dozvěděli, pokud máte pocit, že tomu týmu jsou jako validní, že prostě pro ně něco jakoby budou. Filipe, ještě nějaké poslední slovo, než poděkujeme? Určitě poslední slovo je, ať na to nezapomenu, tak to, když mi vydržíte 3 vteřiny doslova, tak tady vám už posílám zápisky z knížky Right of a Lifetime. Tak. A jinak, ne, mně se líbí to, co jste teďka řekla, protože opravdu
Mně se líbí ten princip o tom, že být digitálním lídrem vůbec neznamená to, že musím umět pracovat s technologiemi, jenom musím chtít, a být lídrem znamená, je to o akci, není to o pozici. Já nemusím být šéf firmy, abych mohl digitalizovat tu svoji práci nebo práci svého týmu. Takže opravdu ta akce je daleko, daleko důležitější než to, jakou mám pozici, jakou mám znalost, protože ta houževnatost a ta chuť vždycky, vždycky předčí know-how a jakákoliv pozice, kterou ve firmě mám. Tak jo, tak já moc děkuju. My vám samozřejmě všechny ty věci ještě nazdílíme. Video, jak jsem říkala, bude příští týden, budete ho mít vlastně na našem YouTube kanále Sdružení VIA. Bude už s titulkama pro vlastně neslyšící, tak aby si i oni to mohli užít, tak doufám, že to všichni, že se to otitulkuje rychle a kvalitně. Jinak já jsem si ještě vzpomněla, to je moje poslední připomínka, co se týče vlastně aplikací pro nějak postižené sluchově, zrakově. My jako Sdružení VIA jsme velmi často organizátorem takzvaných AI hackathonů, který děláme ve spolupráci s Microsoftem, bude i pravděpodobně v letošním roce, nebo respektive o něm jednáme, takže určitě, určitě vlastně tyhle ty věci vznikají na tom startupovém prostředí a vznikají tam moc zajímavé věci, takže AI hackathon taky doporučuji se na něj podívat, a vlastně ta umělá inteligence velmi často vlastně spoustu věcí vyřeší a pomáhá řešit i tenhle ten svět neziskový. Tak to už je z mojej strany všechno. Mějte se moc krásně, užívejte si jaro, i když to zatím ještě nevypadá, a těšíme se na vás, ať už to bude ve čtvrtek na Anetě nebo příští týden, a nebo určitě na naší konferenci, kde na naší konferenci 12. května vlastně Filipa taky potkáte. Takže sledujte Filipa, sledujte nás a uvidíme se v blízké době. Mějte se hezky. Naschledanou.